Michal, vítám vás u 196. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, když jste poznali z názvu, tak budeme po dlouhé době v klasickém díle, ne v timelapsu, ale v klasickém díle půjdeme do jeskyně, zkusíme se něco natěžit, tak je čas, spouštím stopky, dneska máme pátek 15. června, teďka je 2:45 odpoledne, tak stopky běží a jak vidíte, tak já jsem včera malinko hrál za kamerou a to možná se dám na chvilku noc, ale to bylo krásně vidět. Včera večer jsem tady malinko hrál, asi někde 3/4 hodiny, tak jo, vidíte a všechno je osvícený, včetně tady toho posledního kousku, který nám chyběl, takže všechno není osvícený, takže já můžu osvětlovací práce prohlásit za hotový, krásně to tady svítí. O, to je nějaký bug, nevím co načtenýho. No, tady to mám všechno rukou načtený, takže to si myslím, že je nějaká chyba. Takže se zase dám zpátky ten den a půjdeme tady do té jeskyně. Jinak teďka se kamerou jsem tady nějaký, co to je? 4 FPS, what the fuck? Jsem tady vzal nějaký věci, vidíte, že tady mám truhly, krafťák, torče, šuty, nějaký dřevo, takže všechno my jsme měli my, takže jo. Ty torče, jak jsem tam prostě pokládal, to ukazovat nemusím, tam možná, jestli to, jo, vidíte, máme třeba tamhle ta kopec nebo osvícený, takže vidíte, že je osvícený prostě, no a je to tam tak. Či já se asi můžu portnout na ty souřadnice, je to relativně blízko, můžete schválně porovnat, takže souřadnice jsou, je to směrem tamhle do, sakra, do Megataigy, tak, takže TP, Goro na 72, 18 a 800, jo, jsme tu. Tady koukám, že už to je prozkoumaný, co? Nebo ne? Tady můžeme dát torči sem. Jo, jsou nějaký sloupy. Vůbec nevím, kdy jsem tady byl jako. Vůbec netuším. A tady možná tohleto, jestli jsem nechtěl doprozkoumat, ale to tak vypadá, že možná máme, co? Takže ale tamhle uhlí. Zapomenutý. Jo. Dobře, máme ho. Tak jo. A tady to je všechno prozkoumaný, tady je možná nějaká druhá trhlina. Máme ještě, jsme to vždycky mohli i pro to uhlí, no. Ale jo, skočíme tam pro něj nahoru. Když už tady jsme. Tak jo, takže to vezmeme. Ne, máme. To je vždycky takhle po jednom akorát, že tam jsou vážně. Pře. Opak, jo, jenom takhle po jednom, dobře, tak já se tady ty souřadnice odškrtnu, že tady to vypadá, jsme to nakonec možná potom i prozkoumali. Dám tušku. Jo, tady. Takže odškrtnu to, čiže já předpokládám, že ty další budou taky, že ty se jenom kousíček odsaď. 71. A 6, 9, 6. Tak co? Tady nic? Tady asi taky nic, co? Tady to vypadá, že všechno svítí a co tady dozadu? A jo, tady všechno svítí, či to vypadá podle minimapy, že to máme vážně všechno už tady projitý. OK, či očkytáváme další souřadnice. Sakra, napiš, potvoro. Tak, dobrý. Tak jo, ale i ty jsou zase kousíček relativně odsaď, ale jo. 146, 13, 6, 5, 2. Hej kámo, teď já už tady všechno mám prozkoumaný, tyjo. What the fuck? Kaš, co tady na druhou stranu? Ale jo, podle mě by to tady taky svítí a nic tady to nekončí, ale vidí to tady všechno podle minimapy, takže očkrtáme další, takže to už jsou třetí lidi. A předpokládám, že ty další, že to je zase kousek odsaď, že to bude taky. Korona 69, 15, 6, 9, 6. Tak se ukaž. A tady jsme se chvilkou byli. Tady zapamatuju tady tu díru. Jsme se portovali, myslím, nějak takhle.
Počkat. 69. No, fakt, že jo? OK. Dobře, takže jdeme na... Tady ty určitě už nebudou prozkoumaný, to aspoň doufám. To je trošku dál odsaď, takže... 18, 49, 38, 1, 7, 7, 4. Kámo, děláte si ze mě srandu? What? Počkat, co to je za bloky? What? Počkat, jako co to je tady to za bloky? Vydrž to, je? Tak je to jako ten autorský texture pack, tak je nějak nepoznávám, co to je. A tady je spawner. Vybrali jsme ho. No, možná tady nic nebylo, ale... Aha, tady je opuštěný dům. Ne, zdálo se mi, že tudíž hraje hudba. No, zrušíme, to tady nemusí být ten spawner, ne? Jako na co? OK, takže tady je opuštěný dům a koukáme, to máme... Je, my jsme možná screenovali takhle, a tak jsme to přece nakonec prozkoumali. Nevím, jako vůbec nevím, jako když jsem tady měl být. Třeba tady v těch místech. Jako je tu opuštěný dům, kde vůbec jsme. Aha! Aha, už vím, kde jsem tady byl, když jsem tady to postavil. Základna na planinách. Tady někde bydlíme tím směrem. Jo, tady. Možná, jo. 2000 bloků jsme daleko. OK, takže další odškrtáváme. Předpokládám, že ty další, no. Bude taky tady někde poblíž. 18. 94. 15. Když to je trošku níž, tam to možná nebyly. 1, 7, 7, 3, tak se ukáž. Kašo, ještě se to měl být takhle nebo dozadu. No, zase se tady podíváme. Fú, kámo, neříkej, jestli chci vypravit, odnesu 7 uhlí, tyjo. Neříkej. Počkat. Ne, tady nic není. OK, takže taky máme prozkoumaný tenhle prostor, dobře. Tu jsme asi někde poblíž, ne? No jasně. No jsme ho zdaleko neposunuli. OK, takže jdeme ještě trošku dál. 3, 5, 4, 2, 70. Takra, obrácený, 74, 3, 9, 6. Prosím. A tady jsem zase kde? Je to dobře, 74 Y. Vláde, to zase sem, kurňa. Počkejte, jako... What? 3000 bloků od domova, kde to sem? What? Aha, tady jsou moje první spikes. Ne, tady jsou spikes, ty moje. Tady jsou ty moje spikes, ne? Vlastně tady není základna. Nebo jo, je? Jo, jsou to ty moje první spikes, tady je totiž ten budova pro portály. Jsem ještě stavil budovy pro portály. OK, čili to jsou ty moje spikes, jasně tam je zimní sídlo nahoře. OK, my jsme tady, a jako proč jsme tady? Tady nikde nic není. Co pod vodou, neviděl jsem možná něco pod vodou? Typně, že takhle pod tu vodu vidět líp, než to ve skutečnosti vážně pod vodou. OK, tady to se budu muset pořádně mrknout na ten screen potom, když ten mám teda hledat, ale to je jedno. OK, takže teď to je hodně daleko už. Teď už se přesouváme do nějakých neprobádaných končin. 2, 3, 3, 62 a 1, 2, 4, 7. A jde to jako zase jsem teďka. What the? OK, já jsem 13 tisíc bloků od domova, skoro 14. Ale jako zase nikde nic není. Jakože tady co nějaký podmořský skýn, je to ne jako. Je to vůbec zase sem? Počkejte. To jsem mám vůbec napsaný ty souřadnice, co? Už tady jsem vůbec nikdy nebyl. Ale jsem byl, tady to je prostě zkoumaný. Jako OK, víš tam někdy, ale tam je nějaký mesabám, no to je jedno. Tohle to jako vůbec nevím, kdy jsem tady měl být zase, hele, zimní biom. OK. Zkusíme trošku prohodit znamínka, co je na to, zkusíme dát minusový zetko. Prostě kamkoliv se portnu, tam je voda. A tak to nic. Ale vesnici jsme aspoň našli.
Tak se vrknu do vesnice. 3, F2. Máme někde, kde je nějaký nejbližší objevený prostor. Jo, tady to si již tak potom spojíme. Ale počkejte. No, jasně, to si již tak potom spojíme, to již tak není prostě, to je zase někde uprostřed ničeho. Proč jsem sebral tu? Nepotřebuju bramboru, mají kovárnu chlapci? Nemají. No nic. Dolů to vlastně bylo, co? Takže... Teleport. Načteme ty tlačanky. Není to v té savaně? Ne, není. No, máme chrám ještě. OK. Tak možná z toho dnešního těžení nebude nic. A přece někde musíme najít nějakou ves, nějakou jeskyni, kámo, to mě neříkej, že nic nenajdeme. A jsem buklý. Jsem hodně dobře buklý, už ne. Vesnice. A co je zase to bylo, to nevím, ale tady je vesnice, tam chci. Jo, jo, přesně tady ta. Tak co, chlapci, máte kovárnu aspoň, ať si prosím něco odnesu tohle dílu. Nemají. A co, tak se aspoň trošku podíváme po světě, co vy na to. Ještě možná načteme trochu tohleto, takže ho. Chci načíst tady ten velký čtverec. Co jsme načetli? Zatím nic moc. Jako 14 000 bloků od doma, tak se trochu pojáme po světě. Tam to už se asi načte, jdeme se mrknout ještě k tomu chrámu, tam by snad něco mohlo být. Jop, dobré. Šup. Když už jsme tady, tak proč to nevyužít, že jo? Ale emeraldy berem. Nic. Tak mě to září barvama, ten inventář. Tak jo. Čekejte, aby jsme věděli, že jsme tady byli, tak hop. A ještě byl případně takhle, hop, dobré. Máme chrám. Dobře, chrám, máme tu něco, hele, další vesnice, já se toho zbavím snad. Kámo, tady furt všude něco je. OK, jdeme šup, šup, dobré. Tak co, chlapce, aspoň prosím kovárnu. Aspoň v jedné vesnici musí být přece kovárna, ne? Mě říkej, že nikdy nic nebude. OK, tohle máme jak tak spojený, to je dobře. Jdeme spojit ještě tohleto. S tím načteným už. To zase zběžně možná vzít postavu. Ale studnu jsme vygenerovali. Studnu jsme vygenerovali, OK. Tak aspoň něco. Dobře. Vesnice. A mají kovárnu, nice. Tak šup, načti ty čanky. Jdem se mrknout tam, doufám, že tam aspoň něco bude, tyjo, když už se tady takhle s tím handrku. Hledám tyjo jeskyně a... Ach jo, vážně. No co? Tohle máme, už se to spojí, ne, nespojí, ještě kousek, tady je takhle to nejužší, takže tam se mrkneme, hop. Aha. Ještě kousek, ach jo. Nic jsme to nenačetli zajímavého, ne? Takže poslední část. Tak co vygenerováno? Ano, všechno vygenerováno, to je dobře. No, jsou úplně po další jeskyni, takže... OK. 1, 8, 7, 5. 13, 1, 7, 8, 0. Koně, už natáčeme čtyři rodiny, ještě jsme nic nenašli.
What? Kurňa fix, ty vole. Co to je, lidi? Co se to děje, ty vole? Člověkem se portnulám jsou torče, ty vole. To je jak, kdyby to někdo, někdo dělal na schvál, tohleto. Protože jestli má vůbec cenu se portovat ještě na ten další. Ale jo, zkusíme to, ať to již tak portkováme všechno. 1, 8, 4, 5, 23, 1, 8, 1, 9. Jo, tady jsme tu byli a tady se to navíc matně vybavu, že jsme tady byli docela nedávno, mám to to. Tady to. Matně se to tady vybavu, tady tu díru dolů, nebo je to možná hodně podobný, tady je možná důl, ne? Tak vypadá podle minimapy. Tady je důl. A to se mi jenom zdálo. Taký mostík, OK. Tady fakt nikde nic není, lidi. Nikde nic prostě není vůbec. Puh, co teď, jo? Dobře, jdeme na další. 8, 6, 1, 12, 1, 7, 7, 4. No tak. Já nevím už. Dobře, vracíme se zpátky domů. 8, 6, 5, 38, 1, 0, 7, 0. Prosím, prosím, prosím. Zase tady prozkoumaný. Nebyli jsme tu už náhodou tady ty trhlině? V těchto místech. Co je? OK. To takhle dneska proskoumám celý papír, ty krásy už nic moc nezbývá. Ale ještě je druhá stránka. Tak ještě jich pár je. Dobře, takže... 1880 45 1809. Hop. No tak. Ale důl. Tam jsme byli? Jo, ten je proskoumaný. Ach jo. Really? Tak, jako tohleto. Říkám, všude kam jdu, ty věci mi přijde, že co mi ty torče snad už dají, ty kráso. Jezírko, si matně vybavuju tohleto. Počkej, tam je možná... Tady minimálně uhlí, se tady vezmeme. Nějaký zapomenutý, a nevím, kde jsem tady byl. No nic, další. Z toho bloku daleko, tak uvidíme. Třeba budeme jít už konečně štěstí. 1, 9, 9, 0, 37, 1, 7, 1, 7, 8, 1. No tak, nezlob. Kurňa, to, snad, to je fakt jak na sklad, jo. Ale uhlí aspoň něco. Prostě jediné, co dneska natížíme, budou nějaký zapomenutý kousky uhlí. A železo, dobře, no. Jenom tak pro info, jak jsme daleko od domova? 2000 bloků, OK. To je všechno prozkoumaný? Je, yeah, no, ne, prd. Dobře, takže další. 1, 9, 4, 6. Chvíli, co by se stalo, abychom tam nechali tu pětku. 27, 1, 8, 3, 6. Čím štěstí by tam, i tam to bylo prozkoumaný. A je ten důl. Bude asi jeden ten samý důl, co? Ach jo. Další. 1, 9, 6, 2, 26, 1, 8, 3, 8. Interesting, možná jsme tady byli, řek. Kdo by to byl řek? OK.
Pak si schválně spočítal, na kolik místa jsme se dneska portovali. Na konci dílu. 1, 9, 3, 1, 18, 1, 8, 6, 3. Oh, lidi, jak nečekané, oni tu jsou torče. Kde jsou torče? Tady je zase ten důl, ne? Vlastně. OK, ještě poslední souřadnice a máme první stranu lidi hotovou. Jo, máme ji hotovou. Teď se zase trošku vrátíme, 2, 8, 7, 21 minus 416, to tady mám někde pod barákem, au. Tady jsme pod barákem, jsme kousek od baráku. Co je tohle zase, tyhle, tady je nějaký vygenerovaný nebo co? No ne vygenerovaný, načtený. Už ne. OK, zkusíme to bez toho minusu. Já mám 416. Ještě, že mám tak rychlej krumpáč. Vím. Už. O, to tady zase koně všude světlo svítí. Na to. Dobře lidi, první stránku máme hotovou. Co strana číslo 2? Jo, dobře. Minus 1, 9, 8, 3, 22, 54, 80. Když to je za sebe načtení, tak se zase posedu. Já už nevím kam mám. Hele, počkejte. O, oh, lidi, zázrak, neprobánaná jeskyně. O, oh, o, oh, o, oh, aha. Tak nic. Toto nemohlo někam ještě výst, sakra. Jsou to aspoň nějaký surky. No, není tu vůbec nic. Ach jo, tak nic. Ale bude aspoň něco, lidi. Už to začíná být lepší, už to byla jedna neprozkoumaná chodba. Teď se měla na dílku asi 10 bloků, ale to je jedno. Jo, tady to máme odškrtlý, tam je důl prý někde tady poblíž. Jo, jak jsme daleko od baráčku, jsme... No, 5500 bloků, OK, kde to vůbec jsme? A nějaký asi průzkum. Hele, tady trhy na tam možná byly a pak jsme se nějak dostali sem, OK. Matěn si to vybavu, možná, že jsem v té trhy jednou byl. Minus 626, 42, 53, 87. No je to někde zpátky, ne? Au! Kdo se? Proč je to tady zober? Aha! OK, dobře, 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 lidi. Že by? Kde to jsme? Aaaa, už vím, kde jsme. OK, OK, už vím, jak to, už vím, kde to jsme. Nice, lidi, komplex, ale máme natočeno třeba 20 minut, takže tady to moječku bylo celý díl jenom ohledání jedné jeskyně. OK. Nejdřív půjdeme tady ty jeskyně, pak půjdeme již tak dolů do trhliny. Možná se to ještě tady to necháme na příští díl, že budeme takhle prozkoumávat ty skyně, protože dneska jsme skoro nic neudělali. OK, příjemné zjištění, že jsme někde, kde to známe. Což je moje základna vlasa. Jo. A to teče ze shora, OK, ale to mě nevadí. A, ne, sakra, tady všechno padá kolem mě. Nice, všechno vytěženo, a ještě tam je. Co ti kníž, když jsem to vypadal, tak jsem ty boky vykopal, to je tak dobrý krumpáč tohleto. Dobře, papír si můžu dát stranovat, mě tady nepřekáží, železo. Jo, tady to padá dolů. Aha, mě to tady někde spáchlo torči.
Dobře, to potřeba sakra nějak zbavit té vody, jenomže. To asi nejde moc, co? Tady. Tak jo, říkám, že tady možná budeme v příštím díle. Pravděpodobně asi jo, protože říkám, dneska jsme skoro nic neudělali, vlastně 20 minut jsme vůbec něco hledali, takže tady jsme mohli něco vykopat, takže tady ten díl se ani moc jako kejvovací počítat nedá, když teďka tady ta propra něco máme, ale říkám, že tady určitě budeme v příštím díle, že tady to je dost velký. A ne, abych to měl rozkouskovaný. Sakra, koní fix, jo. Ámo. Já prostě, já chci jít doprava, jo, a mám tady doleva. Já jsem samozřejmě spadl do ty díry. Tak jo. A to všechno pobereme. To je tady železa, nice. Jo, to bylo pěkný naleziště. A jsme zpátky v té trhlině, jo, tam jsme byli předtím, OK. Takže víme, že spousta těch jeskyní vede do té trhliny, dobře. Tak, já dobře. Tady vezmeme tohleto uhlí. Tak jo. Nice, želízko, všechno, všechno chci jako. Už jsem si dost, když se mi tady to povedlo najít, jsem rád, že jsem aspoň. No nic, jako aspoň víme, že prostě spousta těch souřadnic tam je nějaká divná, takže. Uvažuji popravdě nad tím, jestli to neudělám tak, že by jsem si za kamerou se na ty souřadnice, co tady mám napsaný, naportoval a zjistil, jak to s nima vlastně je. Teďka tady, že dneska jsem zjistil, že tam je spousta těch souřadnic asi už neplatných, takže... Říkám, no, mě to zajímalo, jak to je, takže já možná udělám to, že to příště... No do příště asi ne, ale až tady končíme caving tady v tom díle, že bych možná... Ne díle, sakra, tady v tom komplexu je s kým, že bych to možná... se za kamerou naportoval na ty zbývající souřadnice, co mě tady zbývají, chybí mě jich tady ještě zhruba plus minus 15-20. Tady mám na té druhé straně toho papíru, takže už jsem si vůbec vyzkoušel, jak to s nima vlastně je. Jestli náhodou už nejsou aut, jako jsme teďka měli těch... Vlastně tohle to všechno. A zjistil teda, jak to s nima je, v jakým je to tam stavu, jestli to je prozkoumaný, nebo jestli tam vážně mám mít. Co je na to, mám to takhle udělat? Já bych to možná takhle udělal. Ale z nějakou úplně špatný nápad. Tak jo, hop. To je všechno, chci já to všechno, chci jako. Když nám to trvalo takhle dlouho to najít, tak jako všechno si vezmu. Tak jo. Vrátíme se zpátky na hru, že víme, že tam byly ještě neprozkoumaný komplexy, třeba tady dolů. Dobrečko, my jsme tady dolů už vlastně byli, to jsme nějakou vešli zase zpátky nahoru. OK. Tam ještě nahoře železo, který chci. Tady rozhodně nenechám, rád bych tady to dopadlo, jak tady, když jsme tam nalezali nějaký zapomenutý surky. Sakra, teď jenom takový kousíček, kámo.
Tak. A je to naše. A spadlo to dolů, ale brzo to bude naše. Já si proto zajdu. Všechno chci, všechno mi dej. Výborně. Tady projdeme ještě tady tu chodbu a pak to vypadá, že asi půjdeme do trhny. Jo, víš, tady to možná ještě na chvilku bude. On se tady tak divně všechno jak točí. Jo, a jsme na konci, dobře. OK, takže projdeme ještě ten druhý směr. Možná teďka se tady zbavím zbytečností tady takhle do téhletý chodby, že když se už v podstatě chodit nemusíme, když to tady je osvícený. Takže bych tady klidně někde ty zbytečnosti nechal. Jako jsou tady ty oranžový šedivý a já nevím jaký další bloky. Například. Jo, děláme to, hop. Tohle nechci, tohle nechci, tohle nechci. To vždycky ani tohle nechci, že máme stát. OK. Akorát co mě trošku mrzí je to, že vlastně ty věci z toho chrámu jo, mi kabou v tom inventáři překáže. To se možná měl stavit doma a dát si je do skladu, no to je jedno. Teď už tam nejdu. Jo, tady jsme někde pod řekou, takže tady můžu čekat, že se na mě možná vyleje voda někde. Když budu kopat. Ale snad ne. To bych nerad, kdyby se to stalo. Ne to pejde blbej. Furt se nebude plíst před ten krumpač. Vážně, kolik tady to štěrku je. No však se zase zbavíme. Nechci ho? Dobrý. Jen ať si tady despawne. To je mi úplně jedno. Nepotřebuju ten štěrk. Tak, takže tady to všechno pobereme a... Máme to. Půjdeme do toho druhého směru. Jo, tady se ještě jde nahoru, tak nejdřív možná sem. A pak do toho druhého směru. Tady by to asi za chvilku mohlo končit, ne? Prosím. Prosím ukončení. Nice. Pře. Železo na konci chodby, to berem. To má totiž takový speciální vlastnosti. Tak dobře. Uhlí. Půlce chodby, to má tady taky speciální vlastnosti, takže to určitě taky bereme. Tam je nějaká chodba. A vypadá to, že už tam je světlo. Možná jestli to nebude tak, kde jsme byli teďka, jak jsme tam zalazovali ten štěrk. Nevím. Takže tady to všechno pobereme a... Půjdeme na ty poslední části. Já si ještě vezmu to uhlí. Tak jo. Co to chci? Dobrně, máme všechno tady odsaď. Vezmeme tohleto uhlí. Všechno chci, všechno bude moje lidi. Všechno bude moje. Tak jo. Jo, tady se to kouká dělí na víc části, takže nejdřív jdeme sem dolů. Koukám, že nám došly torče, že... Přiděláme, hop. Tak by měl stačit, šup, šup, dobré, máme. Tady je tady něco.
Jo, hodně železa tu je, to se mi líbí. A tady jsme byli, což se mi taky líbí. Jo, to jsme tady, to jsem si nevšiml, že tady tohle to je. Tahle chodba nahoře. Pře. Tohle máme. Uhlí. Jo, to jsme se krásně koukali prošli, to byla taková skákačka nahoru dolů. A OK, to máme. Tady takhle tohle to propojíme, dobře, tady jsme zase v trhlině, takže to můžeme takhle osvítit jenom. Lehce, dobře. Je to ta trhlina, ne? Jo, to je ta samá trhlina. Ne, to není ta trhlina, to je nějaká nová trhlina. Aha, dobře. Ale to je to hezky, ale to je trhlina, dobře. Já si nevšim, jo. Tak tohle zacpeme, ať nám to tady neobtěžuje. A jsme na konci a ne, nejsme na konci, ještě to někam vede, počkejte. Taková skrytá, tyjo. Prostě takhle ve vodě skrytý vchod. O. A nic, škoda. To mi neříkejte, tady nebudou žádný surky, tyjo. Kuně je to tak dlouhý. Je to, tyjo, skoro na úroveň diamantu, tyjo, a neříkejte mi, tady nic nebude nikde. Ano jo, je tady uhlí. Aspoň to. V tom aspoň jsou expy, a z expů máme upravované věci. Brnko je vlastně furt drží. Ale to bychom si to vždycky mohlo, no budu se nejdřív popravit Enderman farmu, že tam, co mám teďka přestává fungovat, že pravděpodobně budeme stavět novou. Mám nějaký nápad, jak by se to mělo províst. Takže budeme brzo stavět asi jedinou Enderman farmu. Že ta stará nám asi přestala fungovat, nebo... Nevím, prostě už to nemá skoro žádnou efektivitu, jako teďka tam spadne Enderman tyjo, za 10 minut, jo. Co víš si, že se měl tamhle dřív 30. level někde za 2 minuty. No, si vzpomněte na ty enchant díly, který jsem dřív dělal. Tady těch trhlinků koukám víc, aha. Ne, já nechci dolů. Tady to zacpane. OK, tady těch trhlin víc. Dobře. Dobrý vědět. No, to je možná jedna ta samá, která je takhle propojená jenom dozadu. Nevím, ale vrátíme se zpátky. Trošku jsme přišli, což je tady takhle a... Nebylo to dost cestí, a to je tady, takže ještě tady máme poslední chodbu lidi. A pak teoreticky můžeme jít dolů do té trhliny. To proskoumat. V dnešním díle to ještě stíhneme, na to číno 38 minut, což bychom měli v pohodě stihnout. Jo, tady to končí výborně, čili tady to v rychlosti vytěžíme a pojďme se ještě vrknout do osvítíme tu trhlinu a máme to. A budu se muset škrtnout dneska další souřadnice, což už jsem dlouho nedělal, ale to je jedno. Tak hop, tohle vezmeme, všechno chci, všechno chci. Všechno bude moje. Tak pojď, dej mi to všechno. Všechno mi dej, všechno chci. Takže můžeme jít do té trhy nejka, jenom se vyším, kudy jsem tam zrovna nechtěl, i když možná teď tam prolezeme. Počkejte. My jsme se dostali nějak. Do té trhliny. Ano, tady to byl pěkný komplex, jo. Kam přemýšlím, kudy se tam sakra šlo. To bychom vlastně před chvilkou spadli, to nechci. No, kudy se tam šlo, teďka jsme tam na to koukali, tyjo. To bylo někde tady. Ale železo ještě.
A jo, to je všechno. Možná tady tudy, jestli se tam šlo. Ne, to je tady to, jak teďka ta voda, to nechci. Kurní fix, tyjo, teďka jsme tam na tu trhlinu koukali, kolima to bylo. To jsem si myslel, to jako, že tam trefím. Tak je vidět, tak asi ne, možná tady tudy, jestli se tam nešlo, počkejte. Tudy. Ne, to zatáčí na blbou stranu, tudy ma to nebylo. Tady tak mě točí a tam je konec, no jasně, tady to nebylo. To ne, tudy ma ne, sakra, kudyma se tam šlo. Lidi, poradte mi, kudyma se tam šlo. Možná tudy rovně? Ne, tady jsme teďka byli, sakra, jsem zmatenej. Počkejte, možná... Kolezo z hora? Počkejte, tam je něco, tam se půjdeme podívat. Tady ještě něco je totiž. No, nic tu není, ale... Nejsme tu náhodou? Ne, nejsme, to se tady furt nutáme do kolečka. Ale moment, počkejte, tady je ta voda. Jasně, jsme tu, dobrý, už jsem to našel. OK, takže vyhodíme štěrk, protože ten nepotřebujeme. Vyděláme se další torče. Ty potřebujeme, nám se mrknout dolů. Kočíme tam. Přežijem to, ale tam dole teče voda, hop. O, to je hluboký. Na 25. Tady zaspeme tu vodu. Ne, to nechci. Dobře. Železo chci, to si vezmu. Co chci, to si vezmu, je to jasný. Dobré. Co tu máme dál? Další železo a tamhle dozadu, jak to vypadá. No, celkem zajímavě. OK, budeme to vyprozkoumaný a možná ani do dalšího dílu tady nebudeme muset být. V tom příštím díle, že se zase budeme moct věnovat něčemu jinému. A ah, díra. No to tady možná tak malý ještě nebude, vydržte. Takže projdeme trhlinu, pak tady ještě tak uděláme souf, aby jsme věděli, že tady ještě chceme dolů jít. Dobře. To myslím, že tam je redstone, tyjo. Takže už nejsme od něj zase tak daleko, 24. Není zase tak málo, tam spíš hodně. A je za to, to se mi líbí. My ještě dneska nenašli takhle, akorát když nepočítám to v tom chrámu. Plav nahoru. Tak já proč to plavu tak pomalu? Jo, tady už je konec. Tohle chci, takže proto jsem si sem dal ten šutr. Pře. Hop, hop, a tady už bude díra, jasně. Nechtěl by to napadalo dolů do té lávy. A tady ještě jsou. Chlapci, ty sem. A nedošáhnu, takže dáme aspoň takhle sem. Dáme to, obestavíme okolo. Tak jo. Ne. Tak, dobrý. Byla se tady roztekla potvora, viděli jste ji? Aha, dobře, tady si uděláme možná další stín, vydržte ho. Já to asi pro dnešek ukončím.
Jakož natáčím už 45 minut, nerad bych, aby to mělo hodinu. Já chápu, že to pro někoho nemusí být moc záživný, tady to kejvování. Si vezmu to uhlí, než na to zapomenu s tím zlatem a s tím zbytkem, co jsme tady nechali, když jsme šli zastavovat tu vodu. To mám, jsem to kopul, tyhle jsem myslel, že tam je ta láva. Dobře. Jo, na zlato už se nám koukám nevejde, dobře. Či hodíme tady ty šuty. Uhlí už se nám kouká nevejde, no. Takže co zahodíme? Zahodíme houbu. Nepotřebujeme houby. Houby nám jsou úplně k ničemu. Ale uhlí ne. Uhlí děláme torče, uhlí přepalujeme v pecích. Naše automatické pekárně. Uhlí je hodně, o hodně víc pro mě potřeba než nějaký houby. Nevím, viděli jste mě někdy tady v té sérii z houby? Nebo v jakýkoliv jiný sérii? Tak já to asi ukončím, lidi. Končíme to. Tak lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to nám zapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu. No, teď jsem si vlastně udělal náhledák tohle dílu, tak no a doufám, že se vám to video líbilo, pokud to tak vážně zapomeňte ohodnotit a zase teda někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Já jsem ještě očkrtával ty souřadnice. Tak jak zatím zase někdy čus.